Ego, Zayo a Nintendo rapují do zremixovaného Rick nebo Raf. Dozvíš se, jak to chodí na swingers party a nebo jak známí influenceri parazitují na vlastní mámě. Místo Krištofa, kterýho zdravíme do Německa, je tu se mnou dneska Martin. Vítejte u prvních Fresh News na českém YouTube kanálu. Není větší fanoušek NBA než Drake. Příležitosti vítězství Toronta vydal hned dva tracky a nejenom hostuje i Rick Ross. Vrací se k loňskému beefu mezi dvojicí Kanye West a Pusha T. Bipolární West má údajně zákaz vyjadřování se k Drizzyho rodině. Překvapuje také Taylor Swift se svým barevným videoklipem, kde se rázně postavila za LGBT osvětu. Izomandiasu Freak nebo Raf má novou zremixovanou verzi s originálním beatem od Konexe, do kterého ještě rapuje Zayo, Nintendo a nebo Ego. Taky potom máme i nový klip od Kasanova Bulhara, ve kterém vzkazuje svý mámě, že je rád, že nešla na potrat, i když toho prej teď lituje. Černobílej klip ukazuje mladýho chábra jako vystřiženýho z GTA, no a vlastně i ten beat je nápadně podobný znělce ze San Andreas. Kdo ví, třeba budu mít zas novýho fotra, nebo poslouchat, že měla jít na potrat. Haha, smůla, ještě že si nešla, podívej se, mama stala se ze mě rap star. Čeští operátoři jsou jedni z nejdražších v Evropské unii. T-Mobile proto představuje neomezený internet v mobilu na léto, který bude platit od 20. června do 31. srpna. Aktivovat si ho může každý držitel paušálu nebo předplacených karet v aplikaci Můj T-Mobile. Konkurenční Vodafone také chystá novinky. O2 taková opatření zatím nemá a plány do budoucna ještě neprozradil. A teď jedna nemilá zpráva, a konkrétně to, že ženy v České republice podle všeho vydělávají skoro o 22% méně než chlapy. Je to zapříčiněno kulturními rozdíly, profesním zaměřením a nebo vzděláním. Vyplývá to z evropského pracovního trhu. Tímhle poměrem jsme na tom hůř než v rámci celoevropského průměru, který činí 16%. Ještě bídněji je na tom už jenom Estonsko. Tohle jsou první Fresh News na našem novém českém YouTube kanále. Přesně tak, a jestli jsi jeden z našich prvních odběratelů, tak buď rád, protože můžeš právě získat věcné ceny. Pokud nejsi, tak klikni na ten odběr, aby si ty věcné ceny mohl získat taky. Vyhlašujeme totiž soutěž o letní starter pack, kde najdeš kšiltovku, ručník, lahev, no všechno možný. Stačí, když dáš odběr a do komentáře napíšeš, jestli preferuješ ventilátor a nebo klimatizaci. Víš, o čem jsou přesně swingers party? Je kolem toho spoustu otázek a mýtů, proto jsme vyspovídali 31-letou Barboru, která se takových akcí účastní pravidelně. Dozvěděli jsme se, že výměnu většinou iniciují ženy a muži se chovají jako gentlemani. Co tedy žena nechce, co nestane. V Česku tě na party pustí pouze v páru nebo pokud jsi žena. Můžeš se dívat na vystoupení, je v tom občerstvení a někde mají i saunu či bazény. Jaké neštění zážitky zažila, se dozvíš v článku v popise videa. Matka influencera musí mít dvě práce, aby její synáček mohl jezdit vesele po celém světě. Dokonce si se svojí manželkou založili sbírku na portálu GoFundMe, kde fanoušky prosili o zaplacení cesty z Německa do Afriky. Rozzlobení internetoví uživatelé z celého světa jim vzkazují, aby si našli normální práci a nepřiživovali se na druhej. Podle nich mají ale moc velký vliv a už toho zažili příliš, aby mohli normálně pracovat. Michel Platini byl zatčen kvůli podezření z korupce při udělování mistrovství světa v Kataru. To je zatím spojováno s korupcí, komplikacemi s tamním klimatem, ale zejména úmrtími mnoha dělníků budujících infrastrukturu, bez níž by se událost uskutečnit nemohla. Přitom se také odpikává čtyřletý trest zákazu jakékoliv činnosti spojené s fotbalem. Herečka Bella Thorne zveřejnila svoje nahý fotky, aby nemusela čelit vydírání. Podle všeho tak udělala dobrovolně a k tomu dodává, že teď hacker už nemá nic, co by jí mohl ukradnout. Jestliže jste nebo nejste celebrita, stejně vám doporučujeme svoje nudes nikomu neposílat, protože můžou být zbytečně zneužitý. Shaimo s Majdem se byli podívat v polské továrně na zpracování masa pro McDonald, které potom putuje do všech českých a slovenských poboček. Zjišťovali, jestli je vše v pořádku a z čeho se maso skládá. Sleduji jejich bláznivý vlog z tohohle výletu. Ja vás na chvíľu už teraz budem obťažovať, lebo vy ste predsa len asi väčší odborník ako ja. Nie takto. Predsa len väčší odborník ako ja. Prepáč, ak uchyl v tým masce, víš? No lebo vy vyzeráte odpadnejšie teraz. Jestliže jsi vydržel až do konce a chceš nás vídat častěji, jakože rozhodně chceš, tak dej odběr našemu českému YouTube kanálu. Tak dej like a nezapomeň soutěžit o merch a vidíme se příští týden.